Dobrý den, vážení přátelé. Já vás vítám u 27. dílu Tonyho postřehu. Já se jmenuji Antonín Bogar a chci se s vámi rozdělit s mými výhradami k estrádnímu a stadionovému folkloru. Přiznám se, že když někdy vidím, jak se prezentuje naše tradiční umění na Slovácku a i na Moravě, nevím, jaká je situace v Čechách, nebo ve Slezsku vím. Tak jsem někdy na rozpacích. Jako bychom zapomněli na hrdost selského lidu. Protože to naše umění, ať je to hudba, zpěv, tanec, výtvarno, architektura vychází z naší selské zemědělské kultury a ta byla pro naši zem, ale i určitě pro celou Evropu a vůbec pro tu naši euroamerickou civilizaci velice důležitá. Co chci říct? Když vidím prázdné řachandy, které produkují někteří autoři folklorních pořadů, kteří jsou často inspirováni ještě z normalizační komunistické televize, kde byly často přihlouplé pořady, tak jsem, jak už jsem řekl, jsem na rozpacích. Abych byl trochu konkrétnější. Už na jednom prestižním festivalu ukázal jeden mužský sbor holé zadky. Tak jsem zvědavý, kam až chcete zajít. Doslova. Jsem zvědav, kam až chcete zajít. A s touto prezentací našeho folkloru a tradičního umění nesouhlasím a takových akcí se ani nezúčastňuju. Protože s nimi nechci být spojován ani jako divák. Abych byl aspoň trošku férový. Samozřejmě se najdou autoři a autorky perfektních pořadů. A ty já si sleduju. Ještě chci říct vám mladým, ať už jste teenageři, nebo je vám přes 20, nebo kolem 30. Berte si příklad lidí, kteří jsou příkladu hodní. Doslova si neberte příklad z hlupáků. A ještě řeknu jednu tvrdou věc. Ne každý starý je moudrý. Já vám nebudu říkat tipy, na koho máte vyhledávat. Protože máte přístup dneska k archivům, k archivním nahrávkám. K archivním autentickým nahrávkám. Máte možnosti dopravy, o kterých se nám ani nesnilo. Samozřejmě máte internet, mobily, ale u těch mobilů bych se chtěl zastavit. Prostě to chce zvednout zadky, doslova, a vyrazit do terénu. Protože nejlepší učení folklorní hudby není tak, jak vám to řekne pan učitel hudebce, ale tak, jak si to naposloucháte a oposloucháte sami. Chcete učit se v terénu. Tím dnešní video končím. Samozřejmě očekávám hodně dislikeů. Asi hodně lidí naštvu, ale prostě nedá se nic dělat, už jsem se k tomu chtěl vyjádřit. Už jsem se chtěl té prezentaci folkloru jisté chtěl vyjádřit. Vám, kteří se vám mé videa líbí, dejte si odběr mého kanálu, nezapomeňte zazvonit na zvonek, tím pomůžete mně, protože algoritmus YouTube mě bude trošku víc nabízet. A samozřejmě like potěší. A ještě vám chci říct, že teďka jsem natočil 3 videa, které se týkaly
které se týkaly, nebo čtyři možná, které se týkaly nějakým způsobem tradičního folkloru na Slovácku, na Moravě, prostě v naší vlasti. A to příští video bude úplně na jiné téma. Příště už to nebude o folkloru. Samozřejmě průběžně, jestli budu točit příští rok, tak se budu nejspíš k tradičnímu umění na Slovácku, na Moravě, v Čechách, ve Slezsku vracet. Mějte se krásně a držme si palce. Příště naschledanou.